Dámy a pánové, já vás zde vítám u mého prvního videa a v tomto videu si řekneme, jaký Raspberry Pi je nejlepší si koupit, jaký příslušenství je nejlepší si k tomu koupit a jak zprovoznit SD kartu. Nejprve vám řeknu, jestliže máte už Raspberry Pi nakoupeno, nebo už víte, jak to zprovoznit, můžete klidně pokračovat na další video, který bude až v další neděli nebo pondělí. Toto video je spíše určeno pro lidi, kteří neví, jaký Raspberry Pi si mají koupit, co si mají koupit k tomu a tak dále. V tomto videu si budeme zároveň říkat, jaký příslušenství myšleno tím, že světla, ultrazvuk a tak dále. A jestliže máte Raspberry Pi, ale jenom nevíte, jak ho zprovoznit, tak skočte na tohleto, na ten čas. Nic, můžeme se vrhnout. Takže všechno budeme nakupovat na rpshop.cz. Proč? Je to ověřený dodavatel od přímo Raspberry Pi. Já jsem od nich už kupoval několik věcí. A jo, zároveň zde mají docela hodně a pěkné, dobré věci za skvělou cenu. No nic. Připravil jsem si pro vás košík, kde jsou věci. Ty věci až do 1+2 hliníkové chladič a ještě aj zároveň do nepájivé a drátové female budeme potřebovat. Takže první je Raspberry Pi modul B plus 2 GB. Proč? Proč si nekoupit rovnou Raspberry Pi 5, který stojí o 400 korun víc? O 200 korun víc. No, má to zde několik věcí. Jasně, Raspberry Pi 4 je starší modul než Raspberry Pi 5. Má to zároveň stejný giga. Ale problém je v tom, že s tím budeme pracovat. S tím je jako trošku horší pracování kvůli tomu, že koukněte se rovnou. Má nový displej, no spíše kamera, ne displej, omlouvám se. Zároveň má tlačítko na spouštění a vypínání, což je fajn. Pak ještě má tohleto, což ani sám já teďka nevím, jak se to jmenuje a tak dále. Je to lepší a je to výkonnější, to jo. Ale za mě by vám bohatě stačilo klidně Raspberry Pi 4 modul B. Zároveň, jestli nechcete 2 GB, což jako doporučuji 2 GB, tak můžete mít dokonce i 1 gigový, což já mám. Dělají i 1 gigový, ale vám bude bohatě stačit 2 gigový. Zkráceně, jsou zde několik věcí. Je zde 2 gigový RAM, 4 gigový RAM a 8 gigový RAM, ještě i 1 gigový. Ale procesorů je to fuk, protože jako mají to docela stejný k Raspberry Pi jako procesoru. Jasně, zde se píše, že je to 2x až 3x výkonnější. Ano, je to výkonnější, ale my nepotřebujeme vyšší a lepší výkonnost než už Raspberry Pi. Já vám osobně doporučuju Raspberry Pi 4 modul B s 2 GB než s 1 GB. Kvůli tomu, že s 2 GB budete rychlejší, budete mít lepší jako vybavení, zároveň jestliže máte 4K display, no spíše obrazovku, což já mám, tak pojede to strašně lehce a hlavně vy nepotřebujete víc jak 2 GB kvůli tomu, že nebudete na něm pařit hry. My v tom budeme dělat, a spíše budeme dělat nějaké věci, programování a tak dále. Takže za mě
je to asi opravdu na vás, ale kdybyste si koupili Raspberry Pi 5, tak budete už muset řešit více věcí. No spíše my budeme používat kameru, takže vy budete potřebovat i jinačí tohleto. Zároveň piny jsou jinačí. A jinak jako je to opravdu na vás. Jenom doporučuji radši Raspberry Pi 4 modul B s 2 GB, protože to ještě vám hodně dlouho vydrží. Nic, to máme Raspberry Pi. Pak máme zde SD kartu mini za 300 korun, což je fajn. Pohodě vám stačí jenom jedna. A jo, tohle vám pohodě stačí. Pak napájení. Napájení si nemusíte kupovat, dokud nemáte USB-C. Velký USB-C, no spíše rychlo nabíjecí USB-C. Jestliže tohleto nemáte, tak si kupte tohleto. Ale jestli to máte, kupte si, nekupujte si to. Tohleto je pro ty lidi, kteří nemají napájení. Raspberry Pi Micro a HDMI redukce, tohleto potřebujete, jestliže nechcete, jo, tohleto budete prostě potřebovat. Protože jinak prostě neuvidíte na displeji, co se děje na Raspberry Pi. Pak jsou už chladiče. Já ty chladiče používám a za mě jsou super. Chladí fakt dobře. A zároveň za tu cenu je to fakt skvělý. Pak máme zde kamerku. Kamerka bude složitý na zprovoznění, ale zas to zvládnete. Zrovna ta kamerka je nejlevnější od přímo Raspberry Pi. A když máte jako od Raspberry Pi je to o trošku snažší než od nějakého jiného dodavatele, například jako Arduino a tak dále. Můžete si koupit V3 kameru, ale tu bohužel jsem si nemohl vyzkoušet, takže nevím, jak funguje. Pak máme IR LED diodu, což to si povíme za chvíli, proč to potřebovat, protože budou projekty. Pak aktivní bzučák, nad tím se hodně jako vyřádíme. Jo, když tak, zapomněl jsem říct, u IR LED diody potřebujete alespoň dvě. Proč? Je to lepší, než mít jednu. Máme zde pak aktivní bzučák, ten vám bohatě stačí jenom jeden. Pak mikrospínač. 6 věcí. Spíše na tohleto potřebujete opravdu 6 těch spínačů. Věřte mi, 3 je strašně málo. Nebo klidně 2, nebo 1, je to strašně málo. Za mě, já mám 6 spínačů a je to superový, je to fakt lepší. A jo, hlavně dá se říct, dělat takový minihry. Takže za mě 6 je nejlepší. Senzor vibrací a náklonu SV520D. Bohatě stačí vám jenom jeden, to znamená, že budeme zaznamenávat vibrace a náklony. Kitroník neboli zelený LED 3 nebo klidně i 2 vám bude bohatě stačit. IR senzor. IR senzor potřebujete tak, aby tohleto fungovalo. Neboli tohleto bude vysílat, tohleto bude přijímat. Takže když budeme vysílat například, já nevím, nějakou věc, tak tohleto bude přijímat a zjistíme, co jsme přijmuli, jaký tlačítko a tak dále. Fotorezistor, to si povíme za chvíli. Pak drátové propojky female/male 20 cm 10 kusů. 2 kusy. Protože, jak jsou tam 10 kusů, tak kdybyste chtěli propojit všechny ty mikrospínače, tak by to nešlo. Protože to byste museli, protože to je 6x2, protože on má 2 takový drátky, což 6x2 je 12. Takže by vám to nevyšlo a i na další projekty. Takže bohatě vám stačí 2.
klidně i víc. Čím víc, tím líp. A když tak musí to být female lomeno male. Protože má tam piny a výstupky na piny. Nepájivé pole. Potřebujeme nepájivé pole, jinak by nám projekty, dá se říct, nefungovaly tak nejlépe. Můžete si koupit klidně větší, je to opravdu na vás. Zrovna tady vám to klidně nechám, jak vám to vyjde líp, ale jestliže budete mít dvakrát větší, je to 82x54, a jestli by to bylo, já nevím, 800 bodů, tak vám bohatě stačí jenom jeden. Ale za mě vy to pak budete moct spojit, takže jo. Za mě 2 kusy minimálně. U těch drátů taky 2 minimálně kusy. Čím víc, tím líp. Ale zase ani až ne moc, protože pak budete mít velký bordel. Když jak ty piny si budete moct odepnout. Oni jsou právě, vám přijdou spojený, ale budete si to moct odepnout. Pak máme zde displej. Jeden s barvama, který je složitější, a pak jeden bez barev, neboli jenom modrá. Což vám vyjde docela v pohodě ještě. Jenom jeden. Pak máme zde ultrazvuk. Tohle budeme taky používat na projekty. Tohle taky budeme používat na projekty na ten OLED. Stejně jako displeje budeme používat na projekty. Zrovna displeje potřebujete. Ty jsou fakt dobrá věc a za mě je to super věc. Ultrazvuk taky budete potřebovat na projekty. Žlutý LED, to budete potřebovat taky minimálně 3. No spíše jako je to na vás. Čím víc, tím líp, maximálně 5. Pak budete mít velký bordel. A pak máme zde laser modul, key 008 s optikou. To je to fotorezistor, protože on, jak bude namířený, nebo bude dávat laser, tak jak on bude namířený, bude muset být namířený na fotorezistor. My mu pak budeme říkat, jestli má na druhé straně nějaký signál. Může se to použít třeba při fyzice, jako gravitační síla, alebo jen tak prostě na bezpečnost. Můžete to použít všude. A pak máme zde Raspberry Pi 0VH, 2VH. Za mě tohleto si můžete koupit, jako není to povední, nebudeme to používat, ale jestliže pochopíte přes ten tutoriál s výkonnějším Raspberry Pi, budete moct si zkusit zahrát, no spíše udělat stejné projekty s horším modulem a pomalejším modulem. Má to jenom 512 MB RAM, Mac, což je pomalý. A třeba na 4K jste vůbec rádi, že se to rozjede. Takže jo. No nic. Máme zde tohleto. Odkazy, neboli linky na tohleto všechno dám do popisku. Zároveň tam napíšu, co je dobrovolné a kolik je to minimálně, maximálně a tak dále. Pak přijdete k pokladně a přibližně to trvá 2 až 3 pracovní dny. Což je docela rychlý. Nic. A few moments later. Takže, už se vám to přišlo a mělo by to vypadat přibližně takhle. Já to už mám dávno rozbalené, takže já zde už mám takový bordel. Je tam hodně plastu a zároveň, jo, je to přibližně takhle velký, je to docela fajn. Máte tam i takovou mini nálepku. A teďka se vrhneme na to hlavní. Mělo by vám přijít Raspberry Pi. Obálek by měl vypadat takhle. Vy to otevřete, vy tam budete mít Raspberry Pi, vy si ho vyndáte,
příručku nemusíte číst, protože tam nic není. A máte Raspberry Pi. Neřešíte, co je to bílý, to jsem si vytisknul na chladič. A jo, tady je SD karta slot, což budeme potřebovat za chvíli. Když si vyndáte SD kartu, přibližně z 128 GB, čím víc, tím líp, nebo spíše cena, výkon, nebo spíše jak vám to vyšlo. A jo, pak zde už máte projekt věci například jako LED diodu, ultrazvuk a tak dále, dokonce i display. Však pozor, ty drátky, to si všechno řekneme. Ale to teďka nemusíme slyšet, jsme u prvního tutoriálu. Takže se teďka vrhneme, jak tohleto dáme semka a jak ho můžeme zprovoznit. Takže, jak zprovoznit Raspberry Pi? To je zrovna ještě lehká věc. Takže, jsme zde, neboli na raspberrypi.com/software/. Toto potřebujeme, jo. Můžete klidně akceptnout sušenky. Co budete potřebovat? Stáhněte si Raspberry Pi Imager do svého operačního systému, neboli Windows, Mac OS nebo Ubuntu, nebo přes terminál v Linuxu můžete dát sudo a potom install RP Imager. Až se vám to stáhne, mělo by to vypadat takhle. Takhle by to mělo vypadat. Dáte ano a pak by se vám tohoto mělo spustit. Teďka je to ještě lehká věc. Zapomněl jsem říct, že budete potřebovat SD kartu, nebo spíše SD reader card. Dávám do popisku, jaká by byla vhodná na to. A jestli máte v počítači SD kartu slot, neboli podporuje váš počítač SD kartu, tak to je dobře, nebo spíše tím líp. Takže máme zde Choose Device. Dáme si zde Raspberry Pi 4, nebo klidně Raspberry Pi 02V. Zkráceně jakýkoliv Raspberry Pi, který jste si vykoupili, no budete ho používat. Máte tohleto, Choose OS, operační systém, Raspberry Pi OS 64 bitový. Teďka zapojíte do počítače SD kartu. Jo, mi se tam nic neobjevilo. Zapojíte to tam. A teďka máte tohleto. Můžete dát next, můžete dát yes, no spíše no, protože to by bylo jenom takovýhle, což nemusíte řešit. A máte to. Hotovo. Dáte next, dáte no a vyřešeno. Ono se vám to po chvílce bude stahovat, no spíše psát data na SD kartu. Až to budete mít, tak si řekneme dále. Takže máte to naformatovaný, což je teďka nejdůležitější. Vezmete si tu SD kartu, vložíte to, když tak připomenu, s tímhletím, spíše s tím vroubkem, musíte dát na stranu, nebo spíše musíte to dát takhle. Takhle otočíte to, teďka to tam dáte. Hotovo. Je to šlo těžce, ale jinak by to mělo být takhle. Takhle by to mělo být a jo. Máte Raspberry Pi. Hotovo. Gratulace. A teďka to budete muset zapojit. No spíše, jestli chcete, můžete si to zapojit. Neboli, zapojíte si to, dáte si přes HDMI kabel
neboli ten reduktor semka, nebo semka je to fuk do jakékoliv, neboli by to mělo být takhle, když jak opatrně, a to tam trefte, a zároveň s tím musíte dát takhle. Zapojíte to, já bohužel nemám teďka dlouhý kabel, ono se zde rozsvítí dvě světla. Červená a zelená. Zelená znamená, že čte, červená znamená, že jede. Bez žádných problémů. Až se vám to najde, tak na obrazovce budete mít takový úvodní scénu, neboli budete tam muset si dát svoje přihlašovací údaje, ne do svého počítače, ale založíte si nový, připojíte se na Wi-Fi a jo, to by vám pak mohlo bohatě stačit. Já děkuji, že jste se koukli na toto video. Jestli není něco srozumitelného, můžete mi to napsat do komentáře a já vám milé rád pomůžu. Mějte se zatím.